naučit a příště to v té dané činnosti udělat líp. Fares je v první řadě hodně sebevědomý. To znamená, že věřím v ty své schopnosti, když jdu na to hřiště. A dále taky cílevědomý, vytrvalý a hodně pokorný. Pokora je pro mě v životě hodně důležitá. Myslím si, že to je to v podstatě jedna z mých hodnot v životě. A je to něco, že jsem stejný jak všichni ostatní lidi a nejsem nějaký namyšlený nebo nelítám někde v oblacích. Mám velký cíle, který se snažím dosáhnout, ale v první řadě já myslím si, že to je správně mít tu pokoru a skromnost. Tak fotbal hraju od malička, od té doby, kdy jsem se narodil, tak mě vlastně brácha začal brávat na fotbal, už jsem se díval na něj a pak vlastně jak jsem hned začal chodit, tak jsem už koupal do balonu a on mě brácha v tomhle i vychoval fotbalově. A co se mi na fotbale líbí, tak líbí se mi asi nejvíc to, že nikdy nevíte, jak ten zápas na 100% dopadne. Když jste na tom hřišti, tak to vlastně můžete změnit nebo nějak ovlivnit. Kdybych měl zmínit věc, která se mi nejvíc na fotbale nelíbí, tak je to asi stejně jak v normálním životě nemám rád nespravedlnost, tak taky na tom hřišti nemám rád, když tam je něco nespravedlivého. Za můj největší vzor už od malička považuji asi mého bráchy, k kterému už od malička vzhlížím jak fotbalově, protože já jsem vždycky chtěl hrát jako on, když jsem byl malý, ale taky mi to hodně dal do života, si myslím. Takže to je můj takový vzor v životě. Inspiruje mě třeba to, když vidím nějakého hráče a když udělá něco dobře, nějakou kličku nebo cokoliv ve hře, tak si řeknu, že tohle bych chtěl taky umět a to mě třeba inspiruje k tomu se to naučit nebo začít na tom pracovat a můžu to vidět buď, když se dívám na fotbal v televizi nebo když se kouknu na videa na YouTube nějakých slavných hráčů, co dělají, tak to mě asi inspiruje k tomu, že bych to chtěl taky umět. Malý a dělal jsem nějaké cvičení a už jsem jako fakt nemohl, tak jsem si prostě představil ten můj sen, že jednou chci hrát na nějaký ten top klub zahraničí, jako sen hodně kluku. A řekl jsem si, že prostě když tohle neudělám, když to teďka jakoby vzdám, třeba v tom příklad v tom cvičení, že no v jakýmkoliv cvičení, že když to teď vzdám, tak tam prostě nemůžu vejít, že se tam nedostanu. A proto jsem to jako vždycky udělal. A někdy to používám i teď, že když už fakt nemůžu, tak si říkám prostě, že když jednou chci hrát v tom zahraničí v nějakém top klubu, což je můj sen od dětství a pořád se mě to jako drží, tak když to neudělám, tak se tam jako nedostanu, nebo já se tam nemůžu být. Od malička jsem měl sen prostě jen vždycky spojený s fotbalem, to znamená, že jednou se chci stát tím profesionálním fotbalistou, kterého to bude živit v nějakém dobrém top klubu na světě a nikdy jsem nějak nepřemýšlel o ničem jiným.
No tak jak když jsem byl malý, tak jsem třeba chtěl být na chvíli hasič, ale to bylo takový, že třeba týden. Pak jsem si zaspomněl na ten fotbal a už jsem chtěl být zase fotbalista. Tak vzpomínám si hodně vlastně, já jsem žil s rodičema nejdřív na Slovensku a v takovém malém městečku, tam jsme měli takovou malou umělou trávu a hodně si vzpomínám na to, že jsem tam vlastně každý den trávil čas s mým kamarádem Adamem a ještě taky s bráchou a každý den prostě jsme si aspoň jednou šli zakopat a zahrát fotbálek, tak na to si vzpomínám a mám to zarytý hodně v paměti. Teď, když se tam vracím, tak to pořád jako se snažíme opakovat, že si jdem vždycky zahrát na tu umělku. Nemám nic, že by se mi stalo něco takového, s čím bych jako nemohl žít, nebo byl by to problém pro mě s tím žít. Protože vždycky, když se mi stalo něco špatného, tak jsem to asi měl komu říct a neumím věci dusit v sobě nebo držet to v sobě. Takže vždycky jsem si o tom s někým popovídal a tím se to vyřešilo. Mám radost třeba mimo hřiště, když se sejdem celá rodina dohromady, protože u nás je to takový složitější, že jsme každý den trochu někde jinde, takže když se opravdu sejdem všichni pohromadě, tak to jsem šťastný nebo mám z toho radost. Tak radost ve mně vyvolá určitě vítězství, a vstřelení gólu a i nějaká úspěšná akce. Nebo když se mi něco povede na hřišti, tak z toho mám jako radost nebo dobrý pocit. Vlastně hraju za Jihlavu, můžu hrát vlastně dorosteneckou ligu. A přisuzuju to asi tím, že jsem prošel Foškou, kde mě jako vychovali. A pracovalo se se mnou dobře a myslím si, že jsem jako chtěl se pak posunout prostě dál do nějakého ligového týmu, ale ještě zdaleka nejsem tam, kde bych chtěl být a je to takový klišé, ale je to jenom začátek, ale no, ještě jako nejsem tam, kde bych chtěl být. Chtěl bych reprezentovat Česko, protože sice jsem vyrůstal na Slovensku do 6 let, ale tady jsem začal s fotbalem, takže první klub, ve který jsem hrál, byla Foška tady v Česku. To znamená, že pak jsem si změnil občanství na české a doufám, že jednou přijde ta pozvánka i z reprezentace. Mu zrovna volali asi před měsícem na nějaký, tam hráli mistrovství něčeho, ale říkal, že ne. Rád si zahraju v podstatě jakýkoliv jiný sport, ale napadá mě třeba badminton, volejbal, ping-pong. V sportu se dá najít něco, co se dá použít do toho fotbalu, nějaký pohyb, ale když si to jdu zahrát, tak si to jdu zahrát většinou jenom za tím účelem pro pobavení třeba s kamarádama nebo tak a ne, že bych v tom hledal ještě něco i do fotbalu. Jdu na hřiště, tak si vlastně v duchu řeknu pár vět, protože jsem věřící, takže to je můj rituál pokaždý, když vstoupím na hřiště. V podstatě jedna z mých hodnot v životě a dává pokoru a to, že by si lidi měli pomáhat navzájem, to, že bych měl pomáhat třeba slabším nebo i chudším a myslet i na ostatní lidi, ne na sebe. Tak, nemám konkrétní oběd, který by mě udělal radost. Ale když mě pozve nějaký člověk, kterého mám rád a rád s ním strávím čas, tak mi to je v podstatě úplně jedno, kam mě pozve, ale jde jen o to, že
s ním jsem rád. Takže vlastně myšlenka, která mě ovlivňuje a podle které se řídím, je, že když chci být lepší než ostatní, tak musím pracovat víc a lépe než ostatní. Na ostatních si nejvíc vážím upřímnost a taky hodně důvěru, když máme vzájemnou důvěru. Takže za to, kdo jsem, bych chtěl poděkovat hlavně mým rodičům, mami a bába, což je arabský táta, jak mě vychovali. A dále taky babičce, dědovi, kteří mě taky toho dali do života hodně. A pak taky bráchovi, kterému trochu vzhlížím, Omar. A pak taky fotbalově, to mi dal do života nejvíc asi brácha. Ale taky rodiče, díky kterým vlastně jsem mohl ten fotbal hrát, měl jsem v čem hrát, měl jsem na sebe oblečení na fotbal, což dneska není samozřejmostí. A pak taky všem trenérům, kteří mě vychovali nebo vychovávají a díky kterým se můžu zlepšovat a snažit se splnit svůj sen.